Ahoj, tady Straty, vítejte u nového videa. V nedávné době se mi podařilo dokončit můj kompletně žluto-oranžovej loadout nebo inventář CSku, takže dneska se na něj podíváme, řeknu vám vždycky, nebo spíš napíšu vám na obrazovku vždycky, kolik ten skin zhruba stojí. No a pojďme si to všechno projít. Pokud se vám nějaký skin líbí nebo který byste vyměnili, napište do komentářů a pojďme na to. Začneme teroristama, Glock Reaktor, se kterým rád hraju, mám tady nějakou Broken Fang samolepku na tom zásobníku, takhle nějak vypadá hezky, tam ledí žlutej. Původně se mi tolik nelíbil, ale pak jsem zjistil, že mi tam krásně sedne. Přemýšlel jsem o nějakém upgradeu na Bullet Queen, ale zatím si nechávám teda tenhle ten skin. Dual baretky, hraju tady tyhle ty mariny, nebo spíš hraju tak jako mám je, protože jsou hezky žluto-modrý a vlastně jiný skin, který by se mi víc líbil a byl by relativně levný, tak to nesehnal, takže tady tyhle ty Dual Baretas Marina a podle mě taky vypadají dost v pohodě. Sorry, Messenger, nepište mi. Jeden ze dvou skinů, který používám a nejsou žluto-oranžový, je tahle ta P250 Whiteout, která je snad field tested nebo tak nějak. Nicméně mám ji úplně od začátku toho, co mám tenhle ten účet, tak jsem si udělal, ty samolepky jsem si na to sám nalepil. Proto je tam Oscar, proto je tam Kerrigan, který byli dva moji oblíbení hráči. A ty dvě další samolepky tam jsou jenom proto, aby ta zbraň byla to nejvíc barevná, každopádně se mi líbila. A chci si nechat, je to takový pro mě památkový skin, památeční, taková srdcovka, takže proto hraju, když není žlutej. Tech 9 Fuel Injector, moc krásný skin, moc se mi líbí, dřív jsem hrával TZ-u, tu ale hraju teďka za CTčka, za T-Side, tak jsem se nechal Glocka a Fuel Injectoru mám víc, takže se mi to krásně hodí do toho loadoutu a zároveň i sám o sobě ten skin Fuel Injector, tak se mi hrozně líbí. V dnešním videu otestuju tyhle ty sluchátka Harrier od společnosti Surefire, takže děkuju sponzorovi dnešního videa za to, že mi je poskytli. A mimochodem, když takhle krásně svítěj, mají vnímatelný mikrofon, takže ho můžete vydělat a jet s ním třeba na nějaký turnaj. A měli by být teda uspůsobený speciálně pro hráče. Zatím mi hezky sedí na uších, tak uvidíme, jak se s nima bude i hrát. Kdybyste se chtěli koupit, najdete odkaz v popisu tohoto videa na Alzu a tam je najdete. Vždycky můj dream skin na Deagle tak byl Blaze, který je ale teďka extrémně drahý. Takže mám tady Light Trail, který je taková budget verze, třeba jednou se mi podaří získat toho Blaze, ale zatím hraju tady s tím letím a musím říct, že mi taky vyhovuje, je v pohodě. A ještě jsem hitnul red animaci, no pojď sem, kam jdeš, tohle si zaslouží like a odběr, co myslíte? Přesouváme se teda na brokovnice Statrakovanova Koi. Tu jsem nikdy nehrál, byl to úplně poslední skin, co jsem vybíral do toho loadoutu a nenašel jsem nic víc žlutýho, ještě se mi trošku líbila nová Antique. Ale nakonec jsem zvolil tuhletu a mám ji i ve statrakové variantě, i když s 0 kilama, bohužel třeba někdy na streamu. XM-ku mám hezky oranžovou a jmenuje se Bone Machine, takováhle oranžovou, světle zelená, oranžová, azurová. Popravdě se mi ten skin dost líbí, škoda, že je to na tuhletu gunu, kterou zase hraju úplně minimálně a tím pádem bohužel asi moc v ruce úplně neuvidím. Pilovaná brokovnice origami, zase krásně žlutá, krásně sedí do toho loadoutu, v rukavičkách vypadá moc dobře, ale opět nikdy si nepamatuju, že bych ji hrál naposledy, takže asi moc neuvidím, ale mám ji a hezky mi sedí do inventáře. Statraková M249 Spectre, asi nějak takhle vypadá, taky pořádnej macek v ruce, ale má hezký žlutý prvky, takže se mi tenhle ten skin líbil a třeba si s ním někdy zahraju, i když Negev prostě pořád vyhrává, tak tohle to hezky doplňuje můj žluto-oranžový loadout. No a na Negeva tak jsem zvolil Powerloader. Všimněte si, že tady na tyhle ty skiny, které se míň hrajou, tak vybírám levnější skiny samozřejmě. Ono tam ani moc drahých není právě z tohoto důvodu, ale tenhle ten je zase hezky žlutej, nebo tak lehce do modra i, ale krásně mi sedí do té ručky a líbí se mi. Mac 10 jsem vybíral pěkně dlouho, nakonec jsem si vybral Mac ten Stalker, který vypadá asi nějak takhle. Mám na tom nějaký samolepky, které tam už byly, ty jsem nenalepoval, ale docela dost se mi líbí, hlavně jak tady to plandátko tam lítá v vzduchu, je takový žlutý a vypadá to docela dost cool, líbí se mi ten skin. MP7 si taky ani nepamatuju, kdy jsem hrál naposledy, nicméně na ní existuje moc hezký skin, který se mi extrémně líbí a to je Nemesis. Vypadá takhle a v mém loadoutu ho třeba někdy uvidíte, když to vezmu, pěknu, ale moc se to asi nestane. Páně, mám tady tenhle ten skíneček, protože je moc krásný. U MPčko Blaze je sakra drahý, mám na tom nametag UMP 420 Blazed, tak už jsem to taky kupoval, stojí to nevím, kolem 20 euro a na to, že UMPčko tolik nehraju, tak je to dost drahý skin. Nicméně, o to, jak vidíte, tak je moc hezký. Takže jsem určitě rád, že mám v inventáři, fakt jsem ho chtěl, protože je to dost cool a hlavně jiný UMPčko, který by bylo nějakým způsobem žlutý, jsem ani nenašel. P90 byla dost složitá volba, nakonec jsem
zvolil Trigon P90 právě kvůli těm oranžovým trojuhelníkům, ale mohl jsem zvolit třeba Chopper, která je žlutomodrá. No, vzal jsem tohleto, protože jsem ji snad nikdy neměl, připadala mi docela cool, ale možná ji budu ještě měnit, tady tímhletím se nejsem zrovna jistý, protože nevím, jak moc se mi líbí, popravdě. Je taková nic moc, málo žlutá, moc šedá. No a Judgment of Anubis, takovýhle bizon, i když totálně otřesným stavu, ale za mě pořád vypadá ještě v pohodě, mám červený skin na bizona, co víc si můžu přát. Vypadá v pohodě, i když opět ve hře ho snad nikdy v životě neuvidím, protože Bizon je podle mě úplně nejhorší gana, která v CS vůbec je. Co se týče nějakých pořádných zbraní, tak Galil Ar Chatterbox vypadá takhle hezký, jak když střílíte, tak jak se hejbe v podstatě ta lepka, kdyby otevírá pusu. Nicméně krásně to opět ladí s rukavičkama a líbí se mi tady ten skin, hezky do žluta. Krásně doplňuje loadout. Jestli sledujete streamy, tak víte, že jsem ještě donedávna měl AKčko Asimov. Teďka mám ale konečně AKčko Fuel Injector, což byl můj dream skin docela dlouhou dobu. Ale teďka uvažuju, že bych to ještě změnil a koupil bych si místo toho DM Press. Tak napište do komentářů, jestli radši Fuel Injector, nebo jestli si mám koupit místo toho DM Press AKčko. Ale jinak moc hezký skin a hraje se mi s ním hela dobře. Co se týče scouty, opět docela dream skin dlouhou dobu a to je Dragonfire. Podle mě je extrémně sexy skin, skoro víc než nevím co, ale prostě sexy skin a mám ho hrozně rád. Od té doby, co mám, hraju scoutu mnohem víc, takže tenhle ten scout můžete vidět často. SGčko i přesto, že ho nehraju a nikdy mě nějak nebavilo, ani když bylo v metě, tak mám Tiger Mod teďka, tuším Factory New. Takže to vypadá takhle a podle mě je dost hezký, jak je to čistý všechno, žádný škrabance, hezky oranžový. Líbí se mi to, tatuovaná barva, krásná. AVPčko je jeden z dalších skinů, který nemám právě žlutý nebo oranžový. Mám statrakovej AVP Neonor, 525 kg, jsem na něm dokonce nazbíral, ok. A mám, protože se mi líbí, protože statrak je takový bílý, svěží, jednoduchý, běžný. Mám ho prostě rád a neomrzí se. Jinak teda samozřejmě, kdybych měl třeba na Dragon Lore, tak bych měl radši Dragon Lore, protože to je ultra flex, ale na to bohužel nejsou penízky. Za T-side používám Karambit Lore v kondici Battle Scared a rukavice Overtake, Driver Gloves Overtake, taktéž v kondici Battle Scared, což je na nich dost vidět, nicméně se mi tohleto kombo dost líbí a doufám, že se vám líbí taky, ne? Líbí, že jo? Že jo, plus. Teď už ale pojďme na CTčka, kde mám zase jiný nožík. Loadout za CTčka, Huntsman Tiger Tooth, krásný nožík, hezky se leskne takhle na sluníčku. A samozřejmě ty stejný rukavice, zase takový milionář nejsem. Na USPčku používám opět moc hezký a můj oblíbený skin a to je Orion. Škoda, že ho nemám, myslím, že to není Factory New, ale nevím, vy to tady budete mít někde napsaný. Nicméně i tak vypadá dost v pohodě a hraju s ním velice rád, ten určitě měnit nebudu v brzké době. ČZ-u, kterou používám, tak je Tigris, Factory New a se Statrakem, takže asi takhle nějak vypadá, moc hezká. A jo, why not, chtěl jsem oranžový skin na CZ-u, jinak jsem hrál tuším 5&7, teďka nemám žádný skin na 5&7, to bych měl taky možná doplnit. Co se týče Mech 7, tak beru Bulldozera, který i přestože je v hodně špatný kondici, tak vypadá takhle, takže použitelně. Myslím si, že ta žlutá je tam dost na to, aby se s ním dalo hrát a osobně se mi ten skin líbí, tak ho určitě nemám v plánu v budoucnu měnit. MP9 mám tady tuhletu, to je defaultní skin s těmahle těma samolepkama, který jsem tam sám nalepil. A já jsem měl vlastně ještě jeden účet na CSko před tímhletím účtem, který je zabanovaný. A tam jsem měl přesně tuhletu stejnou MP9 se stejnýma nalepenýma samolepkama. Takže jsem si na nový účet nalepil ty stejné samolepky na ty stejné místa, že mám úplně identický pocit z té MP9 vlastně na starém i tady na tomhletom aktuálním účtu, takže proto tohle je pro mě další srdcovka skin, který hraju, který se mi líbí. Famas Commemoration, červený skin s Navi samolepkou, která to možná trošičku kazí, ale zase to není takový jednoduchý, tak jakoby strohý ten skin. Je na tom jakási mapa, nějaký globus, je to takhle hezky do zlaté barvy a myslím si, že to hezky ladí zase s barvičkama, s rukavicema a celkově s tím line-upem nebo ne, loadoutem, takže
Jsem rád, že mám tady ten skin. M4 Baskill. Tady jsem zase docela dlouho přemýšlel, jestli nevzít radši něco jiného, třeba Cyber Security, tam jsou taky nějaký žlutý prvky, ale nakonec tenhle ten se mi líbil nejvíc, ale možná, že se mi okouká časem, takže ho budu měnit. Těžko říct, teďka jsem s ním spokojený a myslím si, že skvěle ladí do mýho oranžovo-žlutýho loadoutu. Auga hraju s Team Failien, ale zase jak moc hraju, podle stat tracku vidíte, že na něm mám 0 killů. Není ani moc žlutý, ani moc oranžový, je tak nějak do zlata, jsou tady nějaký ty orientální prvky, nebo co to je za hieroglyfy, ne, hieroglyfy to nejsou, ale prostě tady tyhle ty design na tom. Každopádně mi to připadalo, že to má nejpodobnější barvu k té žluté oranžové, takže jsem ho vzal a jsem spokojený. Hezky oranžový Scar, Bloodsport, tím se nic nepokazí. Nenašel jsem vlastně nic, co by bylo hezčí, co by se mi víc líbilo na Scara, takže jsem vzal tady tohleto a jsem pohodičce, je to oranžový, Scara tolik nehraju, ale řekl bych, že je to dost cool skin, i když trošičku poškrábaný. Tak to by bylo pro dnešek všechno, díky, že jste sledovali dnešní video, doufám, že se vám líbilo, čekněte ty sluchátka v popisu a mějte se krásně, nezapomeňte hodit odběr, like a já se na vás budu těšit zase někdy příště. Čau. Se utká s celkem Trust Universe. V samotném semifinále.